Takže jo, ahoj, u minulém díle jsme skončili zde. Já tady si hodím crafting table. Propl náš poslední krumpáč, tak asi takhle vyrobím další. Dva kamene. Já mám železo a já dělám korucinál. Ježíš, tak to vejce. Ne. Chleba, toto. Tak. Zase natáčím hned potom. Včera jsem natočil nějakých 6 dílů, teďka natáčím dalších, já nevím, nějakých 5 asi. Natočím dneska, zítra. No a pak vlastně celý týden už budu dávat jenom na YouTube. No, zase místo. Helínu vyhodím. Ne, mám tu jedno dříví. Tu pšenici, tak. Dobrý. Tak. Takže vlastně já jsem ještě nevydal ani jeden díl. A pokud vydám na YouTube nějaký špatný díl, tak ho vyvážu, anebo napíšu do popisku, že prostě to je jiný díl, jsem dal, jo, prostě. A jako z přeházení, že nejdřív tam 5, pak 1, pak 2 a pak 3. Tak napíšu prostě takhle, že jo. Tak doufám, že jste tak chytří, že vlastně, že to uděláte tak prostě, že ne z přeházení, ale 1, 2, 3. No, pokud budete chtít samozřejmě. Pokud vás nebaví tato část, jmenování, si počkejte nastavení, nebo no, na designování. Nebo si počkejte prostě na Technic Pack, na ty technické věci. No, ale na Technic Pack se velice těším. Ten docela hodně dobře ovládám. Jako jo, a hrál jsem to bez toho, tak počkat, já se vrátím na chvilku domů, protože odložím si věci. Víte co? Tady vám ukážu všechny věci, co tady mám. Tady je, to potom vytěžím. Tady vám ukážu všechny věci, co mám. A za kamerou se vrátím domů. Tak, pojď. Nebo ne, vlastně, nemusím. Už jsem doma skoro. A nebo ne, nebo jo teda. Tak jo, za kamerou. Takže 3, 2, 1, ukázka věcí. 3, 2, 1. Co to je? 3 vesničani a před chvilkou došel 4. tady. Co to je za party? Já jsem nebyl zvaný. Teď to už 4, 5. Tak počkat, tak to bylo 6. Neumím počítat? No. 6. Dobrá. Tak, máme plnou věcí. Tak si uděláme další truhlu. Truhlu si dáme někam prostě. Tak zatím plácnu sem třeba. A nahážu si tu všechny věci minování. Tak. Železo. No to je všechno. To dobře no. Tu mám hodně málo, ale tady ještě železo. No. Tak jako to uhlí fakt docela aj epicky převládá, že jo? Už mám 4, skoro 5 staků. No, vem si tady ty torče. To je docela dobré, no. Mám docela hodně uhlí už. Lehkost, pírka, účinnost, aura. Tak, to si schovám sem. Tak. No,
No a tento díl pojmenuji asi... Ne, designový ještě ne. Ještě se vrhnu do té jeskyně, takže skip a v té jeskyně. Jako puberťáci. Ještě jsem neodešel, ale prostě fakt jako puberťáci. Před chvilkou jsem odešel, že jo, pan domů, 3, 4, 5. Tady byl jeden, takže 6. A teďka odcházejí, že jo, přišel jsem zase domů, tak jo. Tak skip a se dostanu do té jeskyně. No takže nic nebude, protože jsem se ztratil. Minování už nebude, teda tím pádem. Nevím, kde jsem, úplně totálně jsem ztracený. Aha, to se asi neměl jít, co? Co to je? Aha, nic, dobře, ale torče to nechám. Úplně totálně ztracený. To vůbec nechápu. Před chvílkou jsem... a co víš, jo? Prostě nevím, kde jsem. Kde bydlím? Počkat. Kde je ten druhý sloup? Ale na tamhle. Dobré. Tyjo, jsem se lek. Zapiju. Kde mi maso? Tady máš maso. To jsem byl. Vidíte? Pár dílů, možná tak, ne, 10 ne. 8 dílů. Prostě už jsem ztracený prostě. Jako lesník včela. Proč je tady sloup? Aha. Dobře, chápu. What? Počkej, tady jsem taky neměl jít. Tak na... Tak počkat, kolik má minut? Se kouknu, tak teď to má 7,5 minuty skoro. Tak to ukončím. A na Minova... Minuj. Když bych měl na ten skvělý server se spoustou skvělých hráčů. No, to si nechávám zajít chuť. Jo, to by mě ani nebavilo, myslím. Takže všechno už je tam prozkoumané a tak a prostě nic moc. Tyjo, jsem ještě neudělal ty rakejtle, na to jsem úplně zapomněl. Snad v příštím díle. Hej! 5, 6 a 7 odešel. Tady. Doktore? 7. Neodcházejí mi z party. 7. To je prdelí, toto. Ach jo. Myslíte, že to mám nafukovat ten barák, nebo co? Já to ukončím, ten díl. To má stejně dost minut. Takže já se s vámi loučím pro dnešní díl. Příští díl udělám na chytle, doufám. No a... Ahoj, no.